Ahoj, dneska ti ukážu, jak jsem ožebroval zadní desku. Ta je slepená ze 2 půlek a na ní je nalepená středová podlepka, do které si označím tloušťku žebra, vyříznu pilkou a vydlabu. Napřesno dokončím tenhle spoj dlátem tak, aby žebro nasazené do drážky po vytažení nevyjelo, ale zůstalo nalícované na místě. Je to trošku instagramová frajeřinka, ale proč to neudělat pořádně, že jo? Spoj si nahřeju fénem a zaklížím žebro na místo. Takhle udělám všechny 3 žebra. To jsem jaksi zapomněl natočit, ale postup je stejný. Po zaschnutí si položím kusy dřeva jako chránič desky a žebro hoblíkem zešikmím do požadovaného tvaru a zabrousím. Pak znovu vemu dláto a oříznu konce. A to je skoro hotovo, zadní deska je pomalu připravena k naklížení klubům. Příště se vrhnu na žebrování horní desky, takže pokud chceš vidět víc, dávej follow. A díky moc všem za super komentáře.